Je cukr návykový stejně jako pití alkoholu? Slýchám celkem často, že cukru se nedá ubránit, že je to jako droga. Ale jak je to doopravdy? Pojďme se na to podívat. V jedné studii testovali návykovost různých potravin u zhruba 1500 obézních lidí. Konkrétně dělili potraviny do 4 skupin, a to potraviny s nízkým obsahem tuku a cukru, jako je například zelenina nebo rýžové krekry, potraviny výhradně složené z cukru, slazené nápoje, sladkosti a podobně, potraviny s vysokým obsahem tuku a cukru, jako jsou čokolády, dorty, a poslední skupina byly potraviny s vysokým obsahem tuku, soli, jako jsou například chipsy, hranolky a podobně. Zde v grafu fialové vybarvení znamená, že účastník splňuje všechna kritéria závislosti na potravině, a modře vybarvené, že má minimálně jeden příznak závislosti, což znamená, že to třeba nemůže přestat jíst, anebo má neustálou touhu to jíst. Výsledky mluví jednoznačně. Většina respondentů nevykazovala závislost na samotném jednoduchém cukru, ale spíše na tučných potravinách